Tak nacházíme se v Šimonovicích, před chvílí jsme udělali burnoutovou výzvu, kde jsem byl nominován a teďka zavedu novou nominaci, takzvanou skok do dálky, takže budem nominovat víceméně skok s autem do dály. A nebudu uvádět jména na nominaci, kdo si věří, tak ať to zkusí. We came to burn down the discotheque. So all you motherfuckers know just what to expect. Going back to the jungle, back to the base. And if you're still hungry, let's burn down the place. Woo! Dejme tomu 23 metrů. Což je docela dobrý výkon.